Tak zdraví vás Bartolom a... Red Bull! Debile. Vidíte, jak mě praštělně pláce přes prdel. Jo. Tak to se dělá v showbiznesu, ne? No, v showbiznesu úplně. Dostaneš. Ne, nech toho. Jdeme. Tak my jsme chtěli jít dneska na průzkum. Jo, já budu těžit. Ne, jdeme na průzkum. Říkali jsme, že jdeme pro diváky na průzkum. Pavouky v aréně. Máme se bojovat. bojovat, ale musíme v aréně. Tak. Musíme vyšplhat tamhle na tuhle horu. Na tuhle horu. No, to bude rychle. Musíme tam. Uvidíte, co chtěli. Máme nahoru. Jseš tam? Nejsem. Jsem pod tebou, ty osla. Tak. Rychle nahoru. My vlastně chceme... Já už sice nějaké let's playe mám. Mám první... Buď potichu. Židlo, já nemám. No. Nemám. Sakra. Tady nemůžeme vyšplhat. To je jeskyně, hustý. Tohle je vlastně můj a Red Bullův první let's play společně, jinak já už jeden let's play sice vyjítý mám, jen ho říkal jsem, že ho dneska teprve dám, takže jsem ho natáčel včera, večer. Ta arena jsme spolu dělali. Arena zase. Ne, není. tak pojď nahoru. Jedu nahoru. Jestli se tam měl. Jsem mistr v skákání. No já nemám, já potřebuji, jo mám bloky. Ale nevyskočí ani žádný mistr. Tady je to vysoké. Ahoj. Nazar. Mám torčí hodně. Já 13. Jau, to spadnu. Tak když si blbec. Já ne. Já nejsem blbec. Akrobatik. Je, tam něco je, jdem se tam podívat, pojď. Já jsem spal. A co to tu je? Nic. Nějaké... Tady nemůžeme kopat před seba, no. Nemůžeme kopat, ale můžeme nějak se dostat přece nahoru. Já taky. No nahoře. Ale ne úplně. Já taky. Dávno. Ale ne úplně, víš. Jestli se vám tohle video sice bude líbit, tak dejte prosím like. A jestli ne, no tak dejte palec dolů. Ale já si osobně myslím, že se vám určitě tohle video bude líbit. No, být někde. Tady je. Promiňte za ty moje lagy, protože když já natáčím, tak mám to... Au, on mě pomohl. Ne, jsem živý, já potřebuji jídlo, mě jednu. Mám 3 srdíčka. No tak na ty osla. No, to by máš. 4 stajky, to ráno. Fuj, si grgáš teda. Jo, tady je ta arena, teda stadion, no. Je, to je dobrý. Jo, ne, jdem na stadion, ne? A tam budeme jdem si zahrát fotbal se zombíkama, který stojí. A už mi spadl meč. Pojď do tahazu, mě takový kouzelný. Hej, tady je parkoviště. Parkoviště. Na ten stadion. Ukáže mi ho. Já se jdu podívat do obchodu. S zombíkama. Já se jdu podívat tam. Do Teska se budeme podívat. Jo. Tam budou za zombí. Je slime obří. Je tu. Na stadion. Já slyším slepice.
přijít na stadion, ale jsou tady velký zombie. Jo? Jo, a kostlivci tam vzadu. Kostlivec a 2 zombie. To máš dobrý, no. Už se rozdělil na 4 malý. Menší. Ti mrňatý jsou úplně na ní. Jej furt zabije. By mě zajímalo, kde se tohle tady vzalo. To někdo tady postavil, že? Já nevím, ale tady, kde je ten stadion teď, tak já jsem tady chtěl postavit s tím hrát, ale oni mi tady postavili stadion přímo před nosem. Není zombie. Taky trochu laguje. Já úplně slyším ty tvoje zvuky. Já jsem na maličkém stadionku. No ne, na stadionu. Jen mi nějaké symboly. To je nějaký... Na slimebolu. To nemůžu. Hej, tady mají brankáře, tady mají zombíci brankáře, tady v bráně je nějaký zombie. Potni mě na sebe. Čekaj. On končí jeden zombie. Nezabijou. Au, jedno prdíčku. Zdrhá. Vím, že to nějak laguje, já do něho bouchnu. Tomu to skoro nic dělá. No, přijmi to. Je to takové, tady ten vlastně let's play je poznání o našem okolí. Aha. Když jdeme na serveru. Takový slime byl tam byl. Slime teda. No, tam je zombie další. Tu na něj. Mý kamenek. Už hoří zombie. Je slime. Já. Mě zabije ten slime. On tě kouše. Jo, už mě do prdele. Domácí. A ti malí už mi neublížují. Však jo, ty to nedělají. Naštěstí. Jdem do Teska, ne? Jdem do Teska, tak pojď. Tak jo, počkej, mě se to laguje. Tu blok. Tady je nakupovací centrum všude možně. Kde jsi? Hurá, už jsem pojď. Jdu ven, jsem tady nahoře. Aha. Se snažím jak dostat nahoru. Tak, už jsem nahoře. Já jdu do Teska na zombie. Jo. Ty mi všechno... Pojď na to, ty panáčky, kteří se hejbou, ale nejsou živí. Jo, no. Jsou dobrý. Ty jsou hustí, dají ty panáčky. Mustaj tohle. Ty obyslák. Jo, úplně toho slimíka slyšíme. V tvým počítači. Tak píky, malý už nakonec už jsou malý, ale tím byli jeden velký a 2 střední, víš ne? Jo. Je po nich. Ty logo, já dobře spadnu. Takže slimy. Je to skvělé. Pojďme do tím mini slimíku. Jde po tobě. Počká. On skáče do žaludku. Creeper. A zombík jako recepce. A pomoc! Pomoc, Martone! Zombík kam ne? No to bys chtěl, co? Pojďte za ním mrňou, dobrý. Já už to velký. Baron tě nezabíjí? Jo, ten velký, můžeš ho zabít, protože mě se to fakt laguje. Já tady zabijím, ale... Jestli mě zabijou, tak mám prostě pár srdíček. Tady slimy zabijím. Už mám 25 exů. Ledlu jak. Jo, mám slambol. Chránka. Čuj do chránko. Nečum na mě. Chceš dostat? Tady. Škoda. Kde seš? Škoda. Bartolo? Já to tu osvětlím. A prej pomáhá, když si to Minecraft dáš do malého okýnka, to prej pomáhá. Aby se to tak nelagovalo. A
a diváci uvidí jako jenom Minecraft, víš, ne? Můžeš zkus to. No, zkusím. Když to okýnka, tak se to nebude tak lagovat. Můžeš krát? Zkus.